Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi, Randal online a zároveň s tím záznam pro vás na YouTube. Dneska, Telema, už jsme na ní měli video, už jsme se na ní koukali, už jsme ji řešili, ale ne v tomhletom provedení. A tohleto provedení se mi obrovsky líbí. Jinak mimochodem, e, mrkněte na můj druhý kanál, protože na něm bude buď to teďkom, nebo během chvilky video o tom, že tady toto, co teď koukáte, je bezdrátový přenos obrazu. OK. Lost Vape Telema. Retro Gaming Edition. Mně se to neskutečně uchylně líbí. První věc. Totálně mi to ladí sem. Jako... Já mám bílej iPad, bílou klávesnici k iPadu, bílej iPhone, to je prostě jako jo, jako prostě ano, tím mě to na první dobrou uchvátilo. Co je tady ještě? Plochej USB-C kabel, který je úplně k ničemu, kdyby tam nebyl, tak to bude totálně fuk. Dáme si trošičku víc světla. Takže úplně zbytečný USB-C kabel, který fakt neřeším, prostě ho tam nechám, zamáznu ho zpátky a nepotřebuju ho. USB-C kabelu máme hafo, takže tady úplně na nádheru mohl Lost Vape ušetřit, udělat nám radost a ušetřit. Být víc malinko, víc eko. Červená, bílá, šedá. Brutální závit. Já bych tady ocenil jednu věc a tou jednou věcí je, aby zde byla použitá základovka a ta barva se mi hned tak nesloupala, protože toto je zatím nejhezčí Lost Vape Telema, jakou jsem kdy viděl, jakou jsem kdy měl v rukách. Absolutně totálně se mě, se líbí. Kvůli tomu jsem si ji pořídil. USB-C. Není tady DNA 75 byť by to na první pohled mohlo zavádět, že je, protože tři tlačítka, tak jak na DNA 75 se koloru, spínací tlačítko a obdobně velký displej. Každopádně tenhle ten mod ještě redukce na 1850 nezajímá. Tenhle ten mod si trošičku na DNAčko hraje, ale já mu to úplně nevyčítám. Značení plus, minus, nádhera, plusový pol, odpružený. Není tady nikde nic, co by možná mohlo ohrabávat izolaci. Takže bych se toho úplně nemusel bát. První vkládám plusem. Zasunu, zaklapnu. Cajk dobrý. Hej bro, hello there. Tady mám magnety. Je jedno, jak ty dvířka dám. Jsem s tím za OK. Nastavení po 0,1. Když držím, tak po 1. OK. Za mě taky cajk. Sjedeme dolů, protože budeme zkoušet MTL, -ko, takže se vrátíme na nějakých. Toto je prostě nepříjemný to nastavování. Bral bych to třeba po půl vatů, by to za mě bylo OK. Dáme si 13 vatů tady mám 13,5, takže si dáme 13,5 vatu, dáme si srovnání nástup s DNAčkem, pocitový, OK? Tak, ještě jedna věc, power, a je tady nerez, další nerez, titan, nikl, vlastní křivka, nastavení voltů, bypass, OK, pojďme vyzkoušet bypass, nevím, proč se mě na bypass ptá na nový atomizér. <těk> nevím, bypass. Vypadá to, že jede zajímavě, že jede tak, jak by měl jet. Takže dobrý, tady jako nevyčítám vůbec nic. Další, co mám na výběr, je zpátky power. Tak, Neres 316. Půjdeme vyzkoušet TC. Od 200 stupňů Fahrenheita do 600, do 600, Fahrenheity nás nezajímají, zajímají, zajímají nás stupně Celzia, od 100 do 300, 15 počítám. Nejideálnější, nejlepší možná je na 200 stupňů Celzia, nedochází k uvolňování toxických látek, všechno funguje, jak fungovat má, je to OK. Vaty, u nás zvykle napereme to nahoru. Prostě 60 OK? Trošičku to zavání, ale byť mi to tady zavání, byť tady trošičku cítím, Takovýto, eh, jak kdyby malinko spálený vlasy nebo něco, tak vata je čistá. Jo, není úplně bělostně čistá, Pojďme to zkusit ještě jednou, do úplného limitu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, boom, timeout. je malinko, malinko chycená ta vata, úplně mikroskopicky, úplně hrozně malinko, což je podle mě jako OK, toto je dobrý, toto je cajk, Nemá, nemám co řešit, nemám si proč stěžovat. S likvidem je jasný, že to bude fungovat ještě o kousíček líp, nebudu mít prostě žádný problém, ale pakme to zkusit zakápnout a podívat se na to. Na těchto na těchhletech quest čipech. Boom. Zase, vyjedu to, Pátá, šestá, sedma, osma, devátá, desátá, vteřina, time over. Furt to malinko zapráskaný, ale znamená to jednu věc. Nespálím vatu a toto je extrémní výkon, kam to ženeme my, jo? Ženeme to fakt jako do hranic, kde TCčko vůbec může fungovat. Totálně do hranic a za hranice. Takže TCčko relativně velmi dobře funkční, Ale to jsme zvyklí u telemy snad a vůbec u Quest chipsetu. Jaký atomizér na to dostanu? Já bych to vsadil na 23 mm. Když to budu chyt brát úplně na drep, což už ale nebude dělat dobrotu, tak 27 mm. Jo. 23, 24 mm, 25 mm, s tím, že mi to nebude přetíkat, když to budu brát úplně na hranu, bude mi to stačit na 27 mm atomizer. Teď přichází jeden problém. To je tohle. <laughs> OK. <laughs> Problem solved. Once, but not forever. <laughs> když se vám budou kydla dvířka, vůbec se s tím nemašte. Normálně je trošičku přiskřípněte, já jsem to trošičku přehnojil, trošku jsem v tom neměl cit, takže teď to jde docela stuha. Na druhé straně vím, že když mi to spadne, tak to bude pravděpodobně líp držet, ale je po kvedlání. Žádný kvedlání, takže za mě OK, za mě super. Další věc, Centerpin. Středně tuhej, docela dobrý, to se mně líbí. Další věc, 1,25 a 4,61 V. A to je přes port v počítači, OK? Přes připojení v počítači. Takže si myslím, že do 2 ampér nabíjení by neměl být žádný problém. Přesto všechno vám řeknu: Používejte externí nabíječku. Jo? Doslova jsme nepoužívejte externí nabíječku, pěkně prosím, protože externí chytrá nabíječka se k vašemu článku bude chovat mnohem líbě, jakákoliv chytrá nabíječka. Proměří článek, zvolí správný nabíjecí cyklus a co nejdýle provoží, pro, uh, prodlouží životnost s vašim článkům. Absolutně bez diskuze. OK, teď si vezmeme 21700 módy, který tady mám. Telema, Gaming Edition, Eris, Psycho Edition, a Dikodes. Dikodes je z nich nejnižší, Eris a potom Telema. Někdo mě říkal, hele, brácho, ona je strašně vysoká. Není, není, nevadí mi to. Nevadí mi to. Absolutně mi to v rámci té výšky nevadí. Jsou to takový jako, hele, centimetrový schůdek za mě cajk. Já teďka vezmu největší mod, který mám v rámci 21700. mistovky. Je to stejně vysoký jako mý módy. Doslova a do písmena. Zarovnáme, to, no, je to možná o kousíček vyšší. Já se tady nemám jak dostat, podívejte se na vnitřní management. Usazení pro baterku jasně říká, že to nemám udělat jak menší. Jo? To bylo jen takový porovnáníčko. Půjdeme si pápnout a uděláme si test takový jako spíš subjektivní, co se týká rychlosti náběhu elektroniky a podobně. Tak, pojďme přehodit režim na Vaty, jsem to přeběh tady, OK, 13,5 W, nastaveno na obou dvou módech. Tak už by mě tady chyběl jenom bílej náustek a bylo by to fantasticky sakumpikum uchylný. Doslova do písmena neskutečně vyladěný. Dobrý pocit z toho. Teď, abych byl fér, tak zpátky s atomizérem Atomizerem na Telemu. A řeknu to úplně upřímně. Telema versus Eris, to znamená Telema Quest Chip, lépe řečeno, versus DNA Chip ten nástup tady je takový divočejší, takový živější, trošičku rychlejší. Každopádně ten nástup tady na questu je dostačující. Je super, je rychlý, je příjemný a není to tak úplně odlišitelný od DNAčka. Není to úplně žádný extrém, že bych řekl, hele, toto je šepleť. Ne. A za mě quest jsou dobrý, funkční, Necpouvám funkce, které prostě nejedou a nefungují, a e, mají velmi dobrou životnost. Ještě chvilku vývoje a myslím si, že Quest čipy by se v pohodě mohly zařadit do hájendu a dělat s nima custom módy. Jo, protože tohle toto celý jde potom přenastavit. Je to taková dost velká imitace e, k tomu DNAčku, ale to není nic proti ničemu, protože tady se doslova a dopismené inspirujeme co a jak může být dobře a mohlo by být ještě líp. Barvičky, proč ne, mám rád. A ah, ta červená, k té červené, jo, nice. Akorát, že teď vidím úplně kulový. A ten průchod menu už potom nechám taky na vás, že jo, to je celkem jasný. Můžu si nastavit spoustu věcí a můžu si to doslova a do udělat podle sebe, jo. A je fakt, hele, teďko, mi je to parádně sladěný. Červená, bílá, boom, červená, bílá. Mně se ten mod doslova do pismené uchylně líbí. Telemu jsem si předtím chválil, fandil jsem ji s touhletou edicí. M.V. Nemám co na to říct, mně se to hrozně líbí. Já vím, že bílá není asi pro každýho, je to prostě taková uchylárna, tuplem v rámci vapingu, rychle to můžu zašpinit, můžu to poprasit, ale... jo, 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 líbí se mi to. Vyměrejte do komentářů, uh, jestli se vám to líbí, jestli je to pro vás zajímavý, co na to říkáte. Jinak odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád přijít za náma live na stream na Twitch a čeknout mi kofi. Mějte se krásně a vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer. Proto, toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život, rozmazlujte se. Hlavně jako klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.